Je 6 minut po deváté hodině, se mnou ve studiu sedí jedna z nejkrásnějších českých hereček, Vilma Cibulková. Vítám vás tady, dobrý den. Děkuji, dobrý den. V roce 1971 měla ve Viole premiéru Koktova inscenace monodrama Lidský hlas, tehdy ji hrála Jaroslava Adamová. Premiéru o několik týdnů ale odložila v té době. Já jsem si říkala, teď už tady budu sedět s Vilmou Cibulkovou, která ve viole hraje tou lidský hlas, ale Vilma taky premiéru odložila. Co je na té inscenaci tak těžkého, že se posouvá? To jsou zvláštní cesty. Tak v, zřejmě v době, kdy to odložila paní Jarka, tak mě bylo zhruba 8 let nebo 7 let. Mm -hmm. A tu hru musím podotknout, že jsem samozřejmě o ní věděla už od studijních let, ale nikdy jsem neměla možnost nebo šanci vidět na divadle, i přesto, že se ještě do, nedo, de, de, do nedávna hrála v podání, myslím, Jitošky Sedláčkové. Ale toto vyprávění znám z úst Roberta Tamchiny protože co je na ní velmi rostomilé, na tom oblouku, který jsme s panem profesorem, režisérem a vlastně i spoluautorem Milošem Horanským zažili, tak rostomil je ten oblouk právě toho boje, zápasení se samotnou látkou lidský hlas s tématem. Robert Tamchina ho přivnesl před více než rokem. Bůh ví, kdo si tenkrát ukázal, jestli pan profesor nebo Robert, na to vás. bude Cibulková, ano. ukázali na mě, takže pan profesor o tom neví, ale v, v průběhu pochopitelně zkoušení už potom fina, finálního došlo dokonce z mého pera k povídce, která se jmenuje Ona, ona a tamten vy se takhle tituluje mm -hmm. s panem profesorem, on se podepisuje tam ten, já se podepisuju ona, ona. A pan profesor mě vždycky nezapomene opravit, to je ona, ne ona. <laughs> Takže, a samozřejmě jsme ruky rovnou do šuplíku, jak je také mým dobrým zvykem. Ale Řekněte um, mi, proč se to odloží. Počkejte, ano, já se vrátím k tomu oblouku. Já jsem po blížším vlastně ohmatáním toho tématu, jsem zvedla telefon a řekla jsem, pane profesore, já se velmi omlouvám, zavolala jsem i Robertovi, já tu látku zpracovat nedokážu, já na tu hru nepřistoupím, nezlobte se na mě. A to jste měla pocit, že na to nemáte? Zhruba po dvou měsících. Ne, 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 je, to není téma, které bych si v této asi věkové fázi vůbec k tělu připustila. Já jsem velmi ohleduplně ohmatala, samozřejmě, jak jsem to pootáčela, jak křišťála a všemi prizmaty jsem se na, ten, na to téma dívala a říkala jsem si, neustále jsem se přesvědčila, ne, ne, já si nebudu táct smrt do života. Já nebudu zápasit s hloubkou depresí, s hysterií, s rozchodem, s, s, rozchodem, s opuštěním, se ztrátou. Nebudu. Mým tématem, mým teď zacílením je skutečně dávat lidem radost a tak dále. A kdo si ukázal a řekl, že Velma Cibulková je pouze zastupitel dramatických rolí, nemá pravdu. <laughs> Já jsem výborný komediant a mám ráda samozřejmě témata, které přinášejí jakousi naději. Robert mě připravil na to, že neuspějou s touto hláškou panem profesora. Samozřejmě to byl velký boj. Dohodli no, počkejte, jsme se na koncenzu. Počkejte, do, dohodli jsme se na konsenzu, protože proč jsem do toho šla? Bylo obrovské lákadlo a dodnes jsem za to nesmírně osud, osudu vděčná. a to bylo to, že se potkám s panem profesorem Horackým. Horanský. Hm. To byl obrovský dluh. Cítila jsem to jako dluh a pro mě je to svátek, pro mě je to odměna pro mě je to dar, že jsem se s touto veličinou skutečně mohla potkat nejenom jako s básníkem, ne, ne, nejenom jako s pedagogem a režisérem, ale prostě jako s duší, s osobností Miloše A já si myslím, že si budeme velmi chybět, takže musíme samozřejmě do budoucna vymyslet, až se odpremiérujeme a, a, a odreprízujeme, tak si musíme vymyslet dal, další, další pouto, hru. které nás bude <laughs> vést dohromady. A teď v tuto chvíli odmítnutí jsem očekávala, že pan profesor vytuší můj moje nepřijetí tématu a že řekne: Dobře, vymyslíme, zvolíme si něco lepšího. Ne, řekli jsme: Dáme si roční odklad a třeba najdu důvody, proč ano, si vpustit do života. Tato to peklo. Vy jste pana profesora odmítla, ano, a teď, nebylo to dosti. Ano a teď zkrátím druhou fázi jo. druhého odmítnutí. Samozřejmě ani tamchina, ani pan profesor, ani já jsme nevydrželi ten rok příslibu a už v únoru si se mnou Robert dal schůzku jen tak nad kafíčkem a jinak mezi řečí řekl, takže já si to představuji, že od dubna budete pracovat s panem profesorem, od dubna tohoto roku, budeme pracovat s panem profesorem na scénáři. Zaskočena pochopitelně, protože jsem v té době pracovala na svém vlastním projektu, a to je bouřlivé jaro. K tomu se dostaneme. Ano. K tomu se dostaneme, které vzniklo v kolovratu, v mojí produkci, režii a vlastně ve všem v naší dílně. A. Do toho jsem točila film, který přijde do kin teď v lednu, můj příběh. K tomu se také doufám dostaneme. Takže práce bylo dost, ale já jsem to tedy předskočila tím, velmi zaskočená, ale začala jsem předskakovat tím, že jsem si dávala s panem profesorem schůzky u něj doma. Za tato, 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 tato setkání to bylo, to bylo neuvěřitelné, to nebyly schůzky, to byly prostě dny nabité úplně vším, kdy jsme si začali povídat a hledali jsme postavu jménem Sofí, kterou jsme tedy jako takhle jsme pojmenovali naší hlavní hrdinku a kdo bude Sofí a teď začala ta skládačka. Takže já jsem chodila domů trochu jako pan Nepraš, já jsem stavěla sochu z nejrůznějších materiálů, o kterých by se vůbec nedalo předpokládat, že potom budou divadelní hra nebo socha nebo nějaké umělecké, malířské třeba dílo. A sestavovala jsem vlastně tu naši vetráž, ke které jsme došli samozřejmě na základě textu Koktoa. A čím více víc se přibližovala ona naše Sofí svojí košatostí mé osobě, tím více jsem začala opět panikařit. Takže jsem zhruba po dvou měsících sepsala tenhle ten náš koncenzus, na kterém jsme se domluvili, vlastně naší představu, zhmotnila jsem ji na ten papír. A Vlastně přenádherné vstupy pana profesora, to je skutečně básník, básník na divadle. O to bohatší. Aha. Všechno jsem zanesla do toho textu pro jakýsi, pro jakousi stavbu, kterou my jsme si vlastně zvolili, naší osobní. A ve chvíli, kdy jsem to měla napsané, tak jsem přišla k panu profesorovi, složila jsem ty papíry, přečetla jsem mu to a říkám, tak, tady to máme, takhle to máme sepsané, myslím, že můžeme být spokojeni s tímto tvarem a teď budeme hledat někoho, kdo, kdo nám Sofí zahraje. <laughs> Pan profesor se zroutil zrádče, zrádče demagogu. A znova jsem zopakovala že Cibulková umírat nebude. Mm. Takže vznikl znova konflikt. Já jsem za ty konflikty naše vnitřní, tyhle ty války, jak verbální, ústní, tak i vnitřní, kterými jsme si s panem profesorem prošli nesmírně vděčná, protože to je asi ta největší hodnota, která je do našeho představení zanesena. Dobře, Vilmo, řekněte mi, kdy Cibulková konečně tu Sofii hrát ve Viole bude. Kolikáteho? 19. listopadu máme před premiéru a premiéra oficiálně 5. A prosince. Vy jste řekla jednu důležitou věc. Vy jste řekla Sophie? když jsem zjistila, že se příliš blíží mně v tom, co jsme postavili, tak jsem couvla a řekla jsem, já to hrát nebudu. Jo. Um, mě by zajímalo, vlastně, jestli je vám některý z těch pocitů ženy, která se rozchází po telefonu a prožívá jako neuvěřitelné věci, téměř neznámý. Když se podíváte na ten, nebo jestli prostě všechny ty tu škálu, a je tam obrovská škála, tak jestli všechno to znáte důvěrně? Mm, znám, ale neustále polemizuji s odchodem. Ale nemů, nemohu, já si nechávám v tomto otevřené dveře a souhlasím s panem profesorem. To je tak široké vrstevnaté téma, pod kterým si každý vlastně z diváků, protože každý jsme jiný, každý máme svoji hladinu bolestivosti, svoji, svůj práh, svoje hodnoty jiné, a každý si tam vlastně v tomto tématu může nalézt cokoliv. Jestli, jestli se najde divák, který si v tom najde víru, letitou víru, v jistou ideologii a pak pocítí tu, tuto ztrátu, tuto zradu. Zní to absurdně možná pro uši, ale jestli to bude láska, protože láska je velice široké plátno, jestli to bude mateřská láska, jestli je to partnerská láska, jestli je to ztráta veškerých hodnot a souhlasím s panem profesorem, že naše hodnoty jsou čím dál tím více překrucvány, poničeny, pomuchlány a jestli něco stojí jakoby na, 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 vrcholu, na špici, je to stále ona, ona láska. A já, já, se, já, se, přiznávám, že já při, vlastně tu, to, tento odchod, já se musím pro sebe sama, pro Vilmu Cibulkovou si to vysvětlovat, takže skutečně ta, tato ztráta, ztráta lásky se dá skutečně připodobnit až k nějaké vážné chorobě, jako když člověk onkologicky omarodí nebo nebo mu odejde někdo z nejbližších a tak si zákonitě pod Prahově, pokud nejsme na nějaké vysoké duchovní úrovni, která nám nezabrání nebo zabrání zaplakat nad čímkoliv, nad jakoukoliv ztrátou, tak se nevyhneme pod Prahovým pěti základním fázím, které, kterými si projde asi každý citlivý člověk a to je skutečně ten šok, pak je to, to odmítnutí, zatuhnutí, agrese, deprese, Absolut. smyřování, Absolut. smlouvání, až to závěrečné smíření vlastně, až od a v tomto, ve všech těchto fázích, které se nám povedlo naskládat dle svého prismatu do lidského hlasu, tak ty jsou na tom asi úplně nejcennější. Vy jste řekla, že si s panem profesorem vlastně říkáte ona a tam ten, ale vy o sobě občas mluvíte. V třetí osobě jsem zjistila, ale nevím proč. Jak vidím, nejsem sama. <laughs> Dobře, ale já jiné takové lidi neznám. Procz? Že ty, vy, se, vy, vy se vidíte jako postavu. Uh, já takhle velmi vrši. ráda vidím svoje uh, vnitřní konflikty, že si je musím vyndat ze sebe a posadit si je vedle sebe, abych se na ně dokázala podívat z ptačí perspektivy nebo nějakým způsobem až ohmatat, abych věděla nebo znala řešení. To jo, to je taková docela uh, opravdu uklidňující uh, technika. Ale uh, já nevím, jestli to je. Není to od jak Já si myslím, že to je dáno tím, jakou profesi se. Si zvolila, že to je skutečně zakódováno někde v těch postavách. Já jsem přiznám, že s každou novou roli, ať je divadelní nebo filmová, a to už úplně, protože to je závislá na spoustě jiných okolností, ještě zdar nebo nezdar, ale s každou novou divadelní věcí začínám skutečně úplně od nuly a od začátku. A to je zase jedno z mých, nevím, někde nepsaných pravidel, ale prostě to tak je. A zájmem asi, nebo vnitřním potřebou je to, aby každá postava byla absolutně jiná, protože každá postava má úplně jiné myšlení, sice vlastní moje tělo a občas mi ujede stejné, stejné gesto, ale je to, co se týče myšlení, úplně někdo jiný, pochopitelně, bez ohledu na žánr. A asi proto jsem se já se přestihnu kolikrát, když stavím třeba a anebo hraju i ve filmu, tak o ní mluvím, ale ona to přeci ne, ona tohleto nepřijme, ona tohleto neudělá, ona hmm. se takhle neoblíkne. Ježi, já Neřeknu, já se takhle neoblíknu, ona prostě, ona. Zajímá vás i, i ten autor, který tu, protože Kokto, to byla velmi zní postava a já vlastně, než jsem znala jeho osudy, tak jsem si řekla, jak může chlap napsat ženě. Takovýhle pardy to přece chlap napsat nemůže. Víte, co já z toho čtu? Proč, proč jsem tu hru vlastně, zpočátku já bych si ji nevybrala, ale přitom je to na, na té hře něco, co mě k ní jaksi vábí trochu jinak a to je to, že si kokto de facto, když to řeknu sama za sebe, udělal srandu z těchto žen, který naskočili do vlaku někoho jiného a jejich život vlastně Nebyl, ona nebyla schopná, tato osoba, naplnit svůj vlastní život uspokojivými prostředky, uspokojivými tématy, vlastně, ať kulturou, zájmem, úžasem, třeba který já pokládám v životě za jeden z největších motorů mých, neustále být v úžasu, každý den si najít na každém dní něco, co mě tak toto tato osoba a ona vlastně parazitovala, proto její život skončil, protože on od ní odešel. Proto, není to jenom o zradě, je to o tom, že on ji vlastně zničil to nic, co ona v sobě měla. Rusové by řekli líšní člověk, jak ráda říkám. A z toho si myslím, že z této jakoby generace nebo trendu tehdejšího, kdy to kdo napsal, tak si vlastně nenápadně udělal takovou... Psyno. Psyno. Snadno řečeno. Velmi tragicko. Relativizujete si svůj život podle postav, které hrajete? Podle, já. podle ní? Já, já, já to vědím Ne, protože když, když tohle nahlédnete, ano, ano. tak samozřejmě někdy člověk se říká, a jedu v tom taky, nebo dokážu já naplnit no. svůj vlastní život? Samozřejmě. Samozřejmě, jestli si odpovídám na spolu, já si odpovídám, já, já se neustále konfrontuju asi s čímka, i se zvířaty se konfrontuju s myšlenkami neustále. Já jsem velmi rozporuplný člověk, ale jak říkám, já mám výborného režisera, který má se mnou opravdu velkou, ale velkou trpělivost, ale stojí ho to hodně odříkání a úsilí a to jsem já. A to je ona, Vilma Cibulková, dnes je hostem radiožurnálu. 19. listopad bude mít Vilma Cibulková ve viole premiéru hry Lidský hlas básníka Žana Koktoa. Já bych se možná k tomu tématu nevracela, ale já tady mám ještě hlas vaší předchůdkyně Jaroslavy Adamové. Tak přemýšlíme, jestli to chcete slyšet, nebo jestli si pustíme něco jiného a budeme se bavit třeba na téma boudlivé jaro, anebo na to, jak si hračka schání práci. <laughs> jak chcete, hračka? <laughs> chcete hry, to hry No, tak dobře, ještě si, to, ještě si to rozmyslíme. Mě zajímá, jak si herečka na volné noze obstarává práci. Je, jestli s věkem už vlastně člověk si hledá to, co by rád, mm -hmm. a sám přichází jako dramaturg mm -hmm. s nápady, anebo mm -hmm. jestli přijde někdo z režiséru a řekne: Hele, tady, Vilmo. V téhle televizní instalaci. Co? Jak, kdy, jak s čím? Já jsem měla před třemi, bez bezmála lety, vel, velké štěstí, že mě oslovila spoluhra a přinesli uh, úžasné téma. Je to Gedeonův úzel, který v režii Petra Strnada. Máme možnost hrát v La Fabrice a samozřejmě s ním jezdit i po vlastech českých, a to je velmi rozporuplné a velmi nabité drama. Uh, já mám ráda tyto výzvy Nekomerční. Velmi prostě témata, které, které jsou nabité otázkami a, a které až donutí, nebo ne donutí, ale dají šanci divákovi diskutovat. A, ne, Další... pardon, a nebojte se, že si nevyděláte, když to z nekomerční <laughs> ne, když složenky se to taky je, musí platit? Ano, že samozřejmě, ale to je jedna stránka, na kterou v tuto chvíli vůbec myslete, nesmím a nemůžu a vlastně není tím základním impulzem. To je právě to, s čím já neustále bojuji a to je to, že v dnešní době si všímám toho, že vlastně ideu předběhne často ona ekonomická vlastně vize předběhne ideovou vizi. A, tu, a není to skutečně aspoň nějak rovnovážně uh, zacílené. Ale uh, so, pak jsou ty témata, která ke mně přichází a přišlo a řeknou, prosím tě, pojď se do mě pustit, pojď se do mě pustit. A to je látka bouřlivé jaro, kterou jsem tedy neviděla nikdy na divadle přestože že se hrála v Ungeltu v době, kdy já jsem tam měla možnost mě let hrát, tak jsem neměla šanci si ji vidět, ale ta hra se mi vlastně po letech velmi, velmi zalíbila a byla to pro mě výzva obrovská. A takže to jsem... je tak fascinujícího na Gertrudě Matthews? A to je to, o čem jsme mluvili, že je pár věcí, které se mi jaksi by to nějak dotýkají. A chtěla bych je do, do, kreslit, přiblížit divákovi něco, do čeho by rádi nahlédli, ale má to mnohem chytřejší vlastně jaksi proces a obsah, než bych dokázala lidem vysvětlit a tak dále. Tak chci jim to nimi, zahrajete. Chci to s nimi žít, chci to s nimi sdílet. A myslím si, že tam je spousta témat, které jsou nám velmi blízké a společné a to je její dětství a to jsou naši rodičové a matky a, a do jaké míry se a jak dlouho vlastně možná u někoho do konce života pereme v té druhé mamince v sobě a a tak dále, a tak dále. Takže ta si mě vyloženě vyzvala a proto jsem do toho skutečně ze svých vlastních prostředků se do toho pustila produkčně, režijně, dramaturgicky a, a můj, můj, přítel prostě velmi briskně do týdne vyrobil mnou nakreslenou dekoraci a nechala jsem jenom riff na stole, pár tónů, o kterých si představuji, že bych chtěla, aby v té instanace byly, takže kluci skutečně během týdne na dvou kytarách udělali přenádhernou hudbu, Přímo ušitou pro bouřlivé jaro. Um, nouze mě naučila vytvářet si kostýmy a scénu. To je ono, to já je přesně miluju, Když příklad. mám tu hmotu v ruce a prostě je moje a já jsem si s ní takhle zazápasila, tak to... Když se ta představa nezhmotní tak, jak vy byste chtěla, ve smyslu, že si říkáte, já těm lidem dám něco fascinujícího, mm -hmm. ale najednou prostě to divadlo by mohlo být třeba poloprázdné. Ale to vás vlastně nepotkalo tady? Nepotkává, ale jsem patřím mezi ty, kteří by hráli. Samozřejmě i pro tři lidi, jak se u nás říká, ráda by přesilovku nejvíc, když tam sedí dva lidé. Ale, ale m, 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 s, já, já jsem asi stará generace, nebo jsem patříme mezi ty lidi, jehož jakoby... Prvo počátek toho, jaké povolání si vyberou, a teď jsem to zmínila, je to povolání, to jaké si poslání, ale nikdy mě nenapadlo, že si tím budu jak jaksi vydělávat. Ano? Tak možná, možná v naší branži si skutečně rychleji člověk vydělá nějakým filmem, byť tam nemusí být v hlavní roli a, a zase se naučí něco leco z jiného, ale divadlo nevím, proč mám takový vnitřní pocit, že by mělo být jako dár, jako, jako událost vlastně. A to je hrozný, protože spousta herců mě za tohle tu lášku sežere. <laughs> Samozřejmě živit se musíme, ale já nevím, proč ta autorská práce se mi nesmírně líbí a nesmírně mě naplňuje, mě se to vrací tímhle tím způsobem. Takže vlastně ona diskuze a je to, zase se vrátím k lidskému hlasu, my toužíme s panem profesorem po té dílně. My bychom dokonce chtěli připustit jakousi diskus po, po představení lid je hlas, anebo skutečně formou dílny, tak se těšíme na to, jakým způsobem bude zrát a proměňovat se. A to znamená, to, to očekávám od Jara, to očekávám nadále i od Gedeonova úzle a od kočky samozřejmě, kterou mám teď v plánu se spoluhrou udělat od Simeno na nádherný divadelní text, který kdysi hrál Jean Gaben a Simon Signoret ve filmu. Hořící Vilma bůh. Dneska ve studiu. Žena, která má neuvěřitelné množství ocenění. Dokonce i za cyklus schůzky s literaturou získala ocenění pri Bohemia. Sama si píše deník, umí si ho dokonce i vymalovat. A jestli by mě teda něco hodně zajímalo, tak bych si to chtěla přečíst. Nebo bych se chtěla do toho jenom podívat. Já se domnívám, že tohle velké břímě přenechám svým potomkům. <laughs> <laughs> to, znamená, to znamená, že si to přečte vaše dcera. Moje deníkové, pravda je, že se k ním velmi ráda vracím čas od času, většinou při ranní toaletě, protože pokud si najdu čas mezi křížovkami, já, já, já totiž soupeřím po ráno sama se sebou a, a, a podle hodin. Hmm. Musím se dostat vždycky pod minutu, jinak je to špatně <laughs> a tak hmm. se bude odvíjet i můj den. <laughs> ale velmi ráda se v tuto chvíli k tím vracím a dost často se zasměji, ale moje deníkové vlastně záznamy jsou i ony fejetony a povídky a něco jako básně. Já velmi ráda píšu básně. Ale jak tvrdím, pokud nejsem James Choice, tak nemá vůbec smysl psát a nebo to ukazovat světu. Je to, jako, je to, tak intimní, že nechcete, aby to svět viděl? Nebo ne, si máte ne, na pocit, na že to ne. není dost dobré? Ne, není vůbec, to není dobré. to, <laughs> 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 Podívejte se, já tady s vámi taky, jak si u, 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 jsem schopná udržet do jisté míry hranici spisovné mluvy, ale pak, když se dostanu do jakýchsi, do jakýchsi vnitřních stavů pocitu a, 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 dojetí, tak mě ujíždějí i slovíčka, která mě naučila moje velmi otevřená maminka už v dětství. Já vím, ale já právě proto s vámi ráda rozmlouvám, protože mám pocit, že tady sedí žena, která ví, co slova znamená. Ano, to určitě. Která a velmi vybírá. A proto by a mě zajímalo to. psaní. A proto? proto? Samozřejmě, že se řadě mezi velké obdivovatele jaksi literárních schopností, ale ono slovo nemá jenom ten obrovský dar dávat, ale i, i rozmetat. A to je ta rovina, kterou si celý život v tom hledám, aby. To slovo mělo svoji pravdivost a výpověď takovou, aby se nestalo, nástroj, nestalo nástrojem něčeho zlého. Kdy mlčíte? No, tak ku příkladu uhádek, nebo já se neumím hádat. <laughs> a to si myslím, že proti... studená válka, minulý protišek velmi, velmi dráždilo. Vy prostě se neumíte hádat, ne? já se nehádám, já se odmítám. Já se napojím na svoje osobnosti, které jsem v životě milovala, které už třebi, třeba mezi námi nejsou a už nemám možnost s nimi sdílet, tak si s nimi začnu vnitřně povídat, a hledat ty skutečné hodnoty místo nějaké jalové hádky. A to si myslím, že ten, pročiší, který zrovna má tu náladu se hádat, tak to má velmi složité. Já bych právě řekla, že žena, která je takhle ohnivá, ne? no to si myslí většina lidí, <laughs> že se, že se hádá. Да, да уми, не. Já, pokud se pohádám, tak většinou nad prací, nad dílem. Hmm. Tam tak jsem to je velmi konstruktivní. Tam věc. Jsem, ano, tam, tam z moje verbální schopnosti jsou skutečně velmi kreativní. Protože když jde o, o nějakou metua nebo o, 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 o skutečně o, o tvůrčí hádky, tak ty já zbožňuji. Mně hmm. jde o to, jestli někdy se dostane Velma cibulková dostavu, kdy se jí prostě mluvit nechce. No, samozřejmě, já jsem úplně obyčejný člověk. <laughs> no, spousta Ale našich ona... posluchačů si to nemyslí, já píš pro mě jste vždycky fanfatal ať hrajete co hrajete jste i v životě taková <laughs> Ne, mě skutečně vždycky vytane to moje soukromí a ty moje montérky na zahradě. A občas, a to se mi v létě skutečně stalo, protože jsem vůbec nepředpokládala, že podstatnější pro mě bude zalít zahradu a protože každé ráno vstávám a cokoliv v lednici by mohlo být zdravé a nikdo už to jíst nebude na moji hraní pleť, tak jogurtem počínaje nebo přes smetany až po jahody, které jsem kdysi, jsem si řekla, že už je nikdo jíst nebude, tak jsem si je namazala na tvář, pak jsem šla krmit kočky zalévat zahradu a když jsem sama vstoupila do koupelny, tak jsem se nesmírně vyděsila a jsem se sama velekla, protože jsem pochopitelně zapomněla na to, že mám na obličeji i jahody, ale s tím jsem se šla zalévat i tu zahradu a prošli v naší uličce děti, které prykali na autobus. Já si myslím, že se mě neskutečně lekly. Běželi dvakrát rychleji. <laughs> Řekněte mi, co ještě bude. Protože vy jste tak nadšeně mluvila o Simenové kočce a možná už se točí nějaký so, film nebo je so něco bude, na výhledu? Co se dělo na začátku prázdně, jsem si udělala velkou radost, takže jsem měla možnost načíst lodíku knih přenádherný, cusakův román, takže ten už by snad měl spatřit světlo světa jako audiokniha co bude co nás čeká v lednu určitě od premiérování filmu Můj příběh na kterém jsem taky měla štěstí se podílet jako tetička hlavní postavy která je obětí vlastně Balecka, domát, obět svého muže ano, domácího násilí velmi silné téma myslím si že bude velmi diskutované ještě a co se týče divadelní práce, tak se skutečně já jsem zmínila asi kočku, že jo? V tom předešlém vstupu, tak bych. A to mi udělal, chtěl mi udělat velkou radost náš produkční, velmi schopný Jiří Štorek ve spoluhře. Dali jsme hlavy dohromady, já jsem zmínila toto téma, které si nosím v sobě asi 10 let. Že až jednou nazraje ten věk a nazraje ta potřeba, tak bych se chtěla s kočkou potkat. Kočka od Simenona, jak jsem už říkala, řekla, si to. M mám dojem, ale nechci lhát v režii Cartiera, zahrál Jean Gabin a Simon Signoret. A velmi krásný intimní příběh dvou stárnoucích lidí, kteří se snažili v tom na konci života v rozpadajícím se světě, který tvoří jakoby rámec tohoto příběhu, najít ještě nějakou lásku a se vlastně dohromady lidé, kteří Našli všechno jiné, jenom onou lásku, až teprve vlastně v samotném závěru. Ale ona je ta divadelní předloha tak bohatá, protože samozřejmě ve filmu využívali všech možných uh, filmových prostředků. Na divadle je to vždy mnohem složitější, ale mnohem zajímavější. Tak já si myslím, že tam si diváci skutečně najdou to, co já na divadle nejvíc miluji. A to, že nevíš, jestli se máš smát nebo plakat. A odnášíš si to, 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 tyto pocity prostě sebou domů. S kým si to dáte, tu kočku? To ještě nevím, to nesmím navíc prozradovat, <laughs> protože jakmile to <laughs> zmíním, pozor, tak se, se termínově nes, nesloučíme a, a padlo by to. Já jsem v tomto velmi opatrná, se ale opatrná, velmi, velmi se na to, tak se na to těším, mm -hmm. že bych <laughs> nechtěla. Ale bude to velmi překvapivé. V jednom z minulých rozhovorů jste zmiňovala knihu od Ladislava Pavízy, který zaznamenával vzpomínky ano. někdejších obyvatel pohraničí. A tam jste dokonce řekla, že jste oběhla všechna rády a nikdo to nechtěl. Ano. Tak jste si říkala, jsem se tak naštvala, že z toho tu audioknihu udělám sama. Zatím dotahujete? Zatím ne, protože bych se musela skutečně obrátit k České lípě a začít dohledávat ještě všechno po, po Pavízovi. A co na něm bylo nejzajímavější, to byla jeho tečka. On si sahl na život, když jsme u toho lidského hlasu, ale ten dopis, který nám zanechal jako poselství dále, jako výpověď, já jsem nic krásnějšího nečetla. Počlejte Takže to, to bylo, Asi, to bylo asi jedno z nejano. To bylo asi z jeho nejkrásnějších uh, jak si vyhádření. On, byl se, on, on, on s láskou sbíral tyto příběhy a pak odehrál vlastně tento svůj příběh. Tak, eh, tak teď tak, mám husí kůži. No že? a já, já taky a navíc končíme v nejméně vhodnou dobu. Ano, moz, musíme říct velmi možný, něco pozitivně. Ne, už je Co kdybychom si pustili Jaronku na závěr? Ne, už si pustíme poslední píseň na závěr a tím to skončí. Ne, pozveme, Nicméně příště si to řekneme. Pozveme diváky určitě a budeme se nesmírně těšit jak do violy, tak... Dola fabriky a dále vykolovrat. Vilma Cimbulková, velmi moc vám děkuji, ať se vám daří. Já velmi dě děkuji za vaše pozvání, moc si toho vážím. Lucie, výborná od mikrofonu, přeje hezký den, ať se daří i vám.